Dobré odpoledne. Já si asi přejdu tam, abych viděl aspoň, co na těch slidech vidíte. Tak, mým úkolem je povyprávět tady o oddělení distribuovaných výpočtů neboli metacentru. Udělal jsem si to trošičku složitější v tom, že my máme dneska tuhletu úvodní přednášku a zítra celodenní seminář, který máme teda společně s datovými úložišti, ale datových úložišť je tam docela málo, takže mým úkolem je něco vám říct, aby pokud jste tady jenom na ten první den jste se něco dozvěděli, něco jste si odnesli, ale zároveň si nevyplýtvat úplně všechno a něco si nechat na zítra, abyste zase pokud přijdete i zítra, nebyli otráveni tím, že slyšíte ještě jednou to tež. A možná podrobněji, možná ne. Takže to rozdělení je takové, tak jak tady vidíte na tom slajdu, dneska nějaké obecnější představení, co vlastně metacentrum je, co děláme, jaké služby nabízíme a nějaké techničtější věci, buď se mě zeptáte, já vám odpovím, anebo si přijďte zítra, kde se dozvíte pár podrobností o jednotlivých kouscích daleko, daleko hloub. A máme i hands-on seminář, asi úplně zase v poslední sekci, takže si na 2 hodiny můžete vlastně zkusit, kdo neznáme ta centrum, jak se u nás počítá, jak se vůbec ty úlohy zadávají a podobné věci. Ten celodenní seminář, když už máme celodenní, tak tam samozřejmě pak budeme i trošku hloub do toho, že uvidíte, že metacentrum není jenom CESnet, takže tam budou i nějaké informace z těch dalších infrastruktur v České republice, celý tu IT for Innovations, budeme si povídat i o nějakém mezinárodním kontextu a podobně, což jsou věci, které tady dneska jenom nastřelím. Tak, co to vlastně je metacentrum, co to je národní distribuované výpočetní prostředí? I to je taková trošičku kryptický název. Představte si výpočetní klastry rozprostřené po České republice, typicky na serverovnách univerzit a akademie věd, které fungují dohromady jako jeden celek, tváří se vůči uživateli jako něco jako jeden velký klastr, který se spravuje centrálně a v ideálním případě se uživatelé nestarají o to, jestli zrovna ty jejich úlohy běží v Plzni nebo v Brně a podobně. Centrální správa, centrální management, rozumně. Tam, kde to dává smysl, uživatelům neukazujeme, kde jsou vlastně ta hranice těch jednotlivých klastrů nebo měst a podobně. Uvidíte dál, že na tomhletom prostředí se dají provozovat výpočty, jak takové ty standardní dlouhé gridové, tak i máme provozujeme cloudové prostředí a podobně. Podobné infrastruktury se budují nejenom přes jeden stát, řekněme v České republice, ale i přes Evropu, takže tam, kde to dává smysl, tak CESnet a zejména metacentrum vystupuje jako zástupce České republiky. To je to, čemu se říkalo NGI v evropské gridové infrastruktuře, kde jsme byli národní a tohle to byla evropská, kde se zase koordinovaly tyhle věci ještě o jednu úroveň výš. V tuhle chvíli se to hodně často skrývá pod kryptickým názvem EOS, což je European Open Science Cloud, kde je ta myšlenka zopakovaná, akorát ještě jsou k tomu přidané myšlenky těch cloudů. Ta základní myšlenka takovéhohle sdílení a komunitního přístupu je poměrně stará, ale stále ještě funguje. Můžete si představit, každý to z vás zná, kdo si pořizoval takovýhle klaster, že vy si pořizujete klaster, který má nějakou typickou velikost na vaše oddělení, katedru, ústav a něco podobného. Což ale neznamená, že vy používáte, že ho vždycky používáte přesně takhle. Máte tam fáze, kdy ten klaster používáte daleko méně, protože jste zrovna ve fázi nabírání dat nebo vyhodnocování výsledků a podobně. Máte nějakou fázi zase, kdybyste dokázali využít těch úzdů daleko víc, ale neměli jste tolik peněz, abyste si to koupili a věděli byste, že vám to dalšího půl roku bude stát. Takže ta původní myšlenka opravdu byla, když takováhle centra dáte rozumně dohromady, tak se ty vlny dokážou alespoň někde sečíst, takže to není ještě jedna větší sinusovka, ale že se to trošku sečte a dokáže se tam představit, že chvíli někdo používá váš klastr, vy zase pak jeho. To je ten základní komunitní přístup. Aby tohle fungovalo, tak samozřejmě tam musí existovat nějaké základní lepidlo, což je v tomhle případě ten CESnet, který do toho dává vlastní zdroje, aby ve chvíli, kdy se většina těch našich spolupracujících partnerů dostane do té fáze, že potřebuje víc zdrojů, tak aby se najednou nezačali být. Takže CESnet tam pořád musí vkládat rozumné zdroje, které má vlastní a do toho takhle to spojuje. Zároveň tyhle ty zdroje se dávají těm uživatelům, kteří přicházejí bez vlastních zdrojů a zároveň samozřejmě to jsou zdroje, na kterých my si můžeme zkoušet nějaké novější verze, experimentálnější nastavení a podobně a pak vám vysvětlovat, že tohle je to, co bychom rádi nainstalovali na váš klaster a argumentujeme tím, že my to provozujeme na našem daleko větším, takže už víme, o čem mluvíme.
Tahle myšlenka pořád funguje, posunula se trošičku s pomocí virtualizace a komerčních firm, které do toho přidali nějaký obchodní model a říkají tomu cloud, funguje i v tuhle chvíli a funguje i nejenom přímo na hardware, ale můžete si snadno představit minimálně software a podobně, kde zase vám asi dává smysl, že dokážeme koupit nějakou centrální licenci softwaru, složí se pár peněz, my k tomu případně něco přihodíme, koupíme nějakou větší licenci softwaru, který pak dokážeme používat takhle rozumně společně. Tohle byla ta základní myšlenka, funguje to, bude to fungovat dál. Nalepily se postupně na to ty cloudové věci, nalepilo se na to samozřejmě to, že původně jsme se bavili o tom, že jsou to klastry, na který běží jenom vědecké výpočty v tuhle chvíli, víc a víc je to víc orientované na to zpracování dat, takže je tam potřeba mít připravenou i tuhle část. A ta věc, která pro nás je docela zajímavá, je pro nás samozřejmě daleko příjemnější, se bavíme s nějakými většími projekty, které už se dokázaly rozumně zkonsolidovat v těch požadavcích a dokážou nám vysvětlit, co vlastně jim nevyhovuje na nějakém obecném generickém prostředí a jak se máme ohnout tak, aby to vyhovovalo víc pro jejich konkrétní skupinu. Tady vidíte na mapce v současný stav, kde vlastně ty klastry teď máme rozprostřené. Co nabízíme? Nabízíme jednak službu pro standardního jednoho uživatele, který u nás chce počítat, takže získá přístup, budu o tom mluvit dál a počítá, zpracovává svoje data. To, co nás zajímá víc, kde se začínáme bavit o něčem zajímavějším, jsou projekty, které, nebo nějaké větší skupiny, které jednak chtějí stále počítat, ale potřebují taky spolupracovat nad těmi daty. Ať už protože počítají nad společnými daty, nebo potřebují ta data mezi sebou sdílet a podobně. Z tohohle vznikly ty věci, které jsou implementací těch federací identit, systém Perun, o kterém jste už asi slyšeli a slyšet budete určitě zítra, systém, který dokáže právě spravovat takovéhle skupiny, to, co vám vyprávěl David Antoš před přestávkou, spravovat virtuální organizace a garantovat přístup jenom některým uživatelům k některým datům a podobně. To vyšlo z těch našich požadavků a stále se hlásíme k tomu základnímu softwaru, který se na to používá. A pak je tam ta část, která je pro ty instituce, které vcházejí do takového systému a potřebují vlastně, aby se někdo staral o ten jejich klaster. Oni si ho koupili, ale v tuhle chvíli by si nemuseli platit své vlastní správce a podobně. Vždycky my jsme hodně vycházeli z toho, že jsme vycházeli ze spolupráce s nějakými velkými komunitami a vlastně o to se odráží i to, co nabízíme nebo nenabízíme. Někteří z vás si asi pamatují, že původně ta gridová myšlenka vznikla z oblasti fyziky vysokých energií, CERNu, LHC, experimentu a podobně. Tahle skupina stále s námi jako spolupracuje a je jedna z nejsilnějších, jsou od toho odvázané i nějaké další skupinky, které jsou tady vyjmenované, to je to OŽER, CTA, BEL, které jsou zase buď velice podobné, nebo je to naopak astrofyzika, která ale ty přístupy k těm datům má velice podobný. Druhá část, taková vědní, která se s náma vždycky dlouho bavila, byly Life Sciences, tady jsou vyjmenované některé z těch projektů, s kterými spolupracujeme. Snažíme se spolupracovat s dalšími velkými infrastrukturami v České republice. Tady jsem vypsal asi ty nejzajímavější. A uvidíte dál, že nejenom velkými infrastrukturami žijeme, bavíme se poměrně i dost s ESO okolo těch Sentinel dat. Budu mít o tom slajdík, jestli k tomu stihneme dojít. Co máme aktuálně, vlastně, co nabízíme? Nabízíme v tuhle chvíli klastry v souhrnné kapacitě buď 18 000 jader, když to počítáte, tak čemu se dostane okamžitě standardní uživatel, nebo 22 000, když tomu připočítáme i ta jádra těch fyziků vysokých energií a podobně. A je to mix různých typů těch klastrů, což zase může být pro vás zajímavé, protože ve chvíli, kdy přicházíte s nějakou svojí aplikací a vlastně ani nevíte, co byste si chtěli pořídit, nebo na čem se té vaší aplikaci počítá nejlépe, jaké má vlastně nároky na paměť, na EO a podobně. Tady máte různé typy zdrojů v tom metacentru, vyzkoušíte si, co vám vlastně sedí, povíte se s námi a podle toho si pak pořizujete vlastní klastr vyladěný na tu vaši aplikaci. Standardně malé stroje s malou pamětí, s větší pamětí, máme i to, co se dřív jmenovalo LG Ultraviolet, teď už to vlastně HP, ale pořád tyhle ty stroje nabízí stroje s opravdu velkou pamětí, 6 tera paměti, máme samozřejmě uzly s GPU kartami. Pro vaši orientaci v tuhle chvíli z těch, řekněme, 18 000 jader Cessnet vlastní asi 7 000. Další velká infrastruktura Cerit, která je v tomhle od začátku zapojená vlastně asi 6 000 a zbytek už je
dalších organizací, které jsou do metacentra zapojeny. A rovnou bych tady rád ukázal i další velkou infrastrukturu Elixir, která už je do tohohle zapojená. Takže to není věc, která tím se asi lišíme od toho, co jste slyšeli během dneška. Tohle už jako překročilo hranice té jedné velké infrastruktury. Tady se bavíme o národní koordinaci jednak e-infrastruktur, o tom jste se slyšeli asi dneska ráno pod pojmem e-infra.cz, ale my zasahujeme ještě kousek dál a bavíme se s některými velkými infrastrukturami, které si pořizují vlastní zdroje a zase se snažíme zapojit. Vedle toho máme samozřejmě netriviální diskové prostory, které jsou určené v podstatě jenom na ta zpracovávaná data. Žádná archivace, žádné dlouhodobé uchovávání, tohle všechno by měla být data, která by měla být rychle používaná na těch klastrech a pak případně odarchivovaná do datových úložišť, o kterých jste slyšeli. Co nabízíme? Jak u nás uživatelé počítají? Počítají u nás různými způsoby, ty typy těch aplikací jsou různé, stále většina převažuje takových těch standardních, dlouhých, dávkových úloh, které běží dny, týdny, měsíce, jsou paralelní, jsou puštěné z nějakého shell skriptu. To je opravdu pořád v tuhle chvíli 80% naší zátěže, to je to základní jádro. Ale umíme podporovat v tomhle systému i věci typu interaktivních úloh a podobně, není to zase jenom ty týdenní a měsíční úlohy. Nabízíme ale i cloudový přístup, to je opravdu to, že místo té jedné dávkové úlohy, kterou vy popisujete standardně shell skriptem a podobně, u nás si spustíte virtuální stroj. Ať už přímý virtuální stroj, nebo v tuhle chvíli nějaký jenom kontejner a to, s čím se s vámi, to, co vám to dává, je, že přicházíte přeci jenom s větším prostředím, které je zabalené a víc vyhovujete a vaší aplikaci. Jedna pohádka jsou všechny věci o tom, že potřebujete nějakou rozumnou kompatibilitu se zpětným pro zopakování výsledku a podobně, takže tady máte možnost si přinést ten samý virtuální stroj s těmi samými nainstalovanými nástroji jako před 2 lety a pustit si to ještě jednou a my jsme vám mezi tím neupgradeovali půlku systému nebo půlku knihoven. Druhá část je téhle pohádky, že víc a víc v těch vědeckých komunitách vlastně takovéhle projekty vznikají nebo spolupracují přes Evropu a vyladí si jedno prostředí a to prostředí vám většinou buď předepisují nebo alespoň výrazně doporučují, abyste vlastně používali i doma, i u nás a podobně. Přicházíte pak s virtuálním strojem, který vlastně vám předkonfiguroval nebo předpřipravil nebo aspoň ten návod, jak se má postavit, dává někdo z vašeho free projektu nebo něčeho takového a můžete ho u nás pouštět. Pořád se orientujeme na vědecké výpočty v té cloudové oblasti, takže nás nezajímá obecný web hosting a podobné věci. Všechno, co u nás běží v cloudu, pořád předpokládáme, že jsou standardní vědecké výpočty a ne nějaké Apache, které spotřebovávají 0,01% a my můžeme dělat overcommitting a podobné věci. Podporujeme i výpočty typu MapReduce, Hadoop Spark a podobně. Mluvil jsem o tom několikrát, takže to pro zrychlení tentokrát přeskočím. Mluvil jsem o tom, že máme i nebo že ta myšlenka toho sdílení podobných věcí se dá, podobných zdrojů se dá aplikovat i na software, takže vlastníme opravdu základní licence jednak všech možných vývojových nástrojů, MATLABu, Maplu a podobně, tak aby tyhle ty věci mohly uživatelé začít používat automaticky bez nějakého čekání a podobně. Tady zase máte vypsané ty věci jednak z těch technických simulačních nástrojů, z biochemie a podobně. Ale samozřejmě víc a víc těch balíků, nebo víc těch balíků máme nainstalovaných open sourceových, kde zase vytěžíte z toho, že dost často nejste první, kdo používá tenhle nástroj, takže už nás někdo požádal, abychom ho nainstalovali, odladili, připravili a vy potom jenom používáte to, co už je u nás připravené. A samozřejmě funguje tady i ta druhá část. Ve chvíli, kdy vy potřebujete přijít s vlastním komerčním nástrojem, dokážeme vám zařídit to, že ho nainstalujete tak, aby byl vidět pro vás přes celé metacentrum, ale stále se dají pohlídat ta licenční práva, která říkají, že na to může jenom vaše skupina nebo něco podobného. Kdo u nás může počítat? Tady věc, kterou, když to hodně zjednoduším, když bych chtěl, abyste si něco odnesli, tak jednoduché sdělení je, nejsme superpočítačové centrum, nehodnotíme vaše projekty předem, nedáváme vám zdroje podle toho, že by nějaká naše komise rozhodovala o tom, jak dobrý nebo jak velký je váš projekt a podobně. V podstatě na začátku přicházejí ti uživatelé všichni
jakoby stejní a funguje něco, čemu se říká fair share. Fair share znamená, že měli byste dostat všichni spravedlivý podíl na těch zdrojích metacentra. Což funguje tak, že čím jí spočítáte, tím se ten váš podíl snižuje. Zase v čase, když chvilku přestanete počítat, tak vám zase začne zpátky narůstat. Takže tímhle si ten fair share zhoršujete a zlepšujete se ho tím, čím vám platíte. A to jsou publikace, ve kterých té infrastruktuře děkujete. Za ty vám ten fair share zase zlepšujeme. To je v podstatě ten základní přístup. Ono se to pak dá vysvětlit trošku složitěji. Našel bych vám publikace, které okolo tohohle máme, kde je potřeba to různě vážit a podobně. Není zdroj jako zdroj, ale ten princip je pořád stejný. A samozřejmě tohle se ještě trošku složití tím, že ve chvíli, kdy přicházejí uživatelé s vlastním hardwarem, tak na ten jejich hardware nepenalizujeme za to, že používají vlastní hardware. To se do toho fair share nepočítá, ale může spočítat ve chvíli, kdy zase potřebujete ve vaší skupině mezi těmi uživateli říct vlastně, kdo má mít přístup na ten váš klastr. I tam s největší pravděpodobností potřebujete říct, že tenhle člověk už opravdu počítal hodně, zatímco tenhle málo, tak teď je spravedlivější, aby začal počítat on. A dá se to samozřejmě povážit tím, že na začátku nám řeknete, že ty uživatelé vaši z té vaší skupiny nejsou všichni rovní, ale mají různé váhy, někdo má dostat větší podíl než někdo jiný a podobně. Takže to jsou ty zdroje poskytované vědeckými skupinami, kde my zajišťujeme tu správu a po domluvě s tou skupinou zajišťujeme nějaký prioritní přístup na ty vaše zdroje. Typicky je to ve stylu, že se domluvíme buď, že část těch zdrojů je nedostupná těm obyčejným uživatelům, protože víte, že neustále vytěžujete a je hloupé, abyste se o ně s ním přetahovali, nebo vám vyhovuje spíš ten model, že jste v podstatě, když se bavíme o těch dávkových systémech, kde jsou nějaké fronty úloh, ve kterých jsou ty úlohy, co se mají spočítat, zařazeny za sebou ve frontách s prioritami a podobně, dokážeme samozřejmě zařídit to, že vaše úlohy jsou na vašem klastru první na řadě ve chvíli, kdy se dostanou do té fronty. Což ještě neznamená, že se dostanou okamžitě k těm procesorům, počkají si, až doběhnou ty úlohy, které tam běží a pak je pustíme. A zase na té domluvě s námi, na té politice je, jestli chcete, aby ty úlohy, které my tam takhle pouštíme a vy na ně musíte počkat, byly nejvýše denní, nejvýše hodinové a podobně. Většinou se na něčem domluvíme, pak se podíváme za půl roku na nějakou statistiku využití, podle toho ještě to párkrát povážíme, poladíme a tak to běží dál. Co nás živí, nebo co nás tlačí někam dopředu, abychom neposkytovali pořád to samé a co nás nutí poskytovat nějaké nové služby nebo začínat ohýbat to standardní metacentrum někam dál, jsou opravdu projekty, s kterými spolupracujeme. Já jsem tady vypsal pár, zase jsou to ty oblasti, o kterých se pořád bavíme, Life Sciences jako jedna část, tam hlavně v tuhle chvíli projekt Elixir a jeho evropská část Accelerate, trošičku řeknu k těm EOSkovým věcem, v tuhle chvíli se pokoušíme dostat se trošku blíž i k Eli, protože jsme v projektu PANOSK, což je evropský klastrový projekt, to je klastr Photon a Neutron S3 projektů a EGI, to je ta evropská instituce, která jako ekvivalent nás tam s námi vstoupila jako partner a měli bychom je trošku víc podporovat a podívat se vlastně, jaké mají společné potřeby a jak by mohli v tom, ať už evropském nebo Open Science Cloudu a podobně počítat. Takže to je jedna část. Dost spolupracujeme s uživateli, mám tady ještě pár příkladů, kam až to může dojít. A druhá část je, že samozřejmě budujeme tu infrastrukturu, tu IT část, kde slyšeli jste, že ty tři základní infrastruktury současné, CERIT, CESNET a IT for Innovations se minimálně na dobu toho dalšího EVE projektu v konzorciu Infra.cz budou ucházet to společný projekt, takže tam začne probíhat ta integrace daleko užší, nejenom v té papírové části, ale opravdu i na té odborné části. CERIT je součástí metacentra od začátku, ale s IT for Innovation si v tuhle chvíli musíme ty cestičky k sobě trošku zlepšit, prošlapat. Ale už jsem o tom mluvil, my v tuhle chvíli se nebavíme jenom s infrastrukturami, ale bavíme se o tom, že opravdu máme zájem zapojovat i klastry těch dalších infrastruktur, o kterých víme, že už si ty klastry pořídili, typicky Elixir už dokonce v minulé fázi těch VV projektů, nebo v tuhle chvíli se hodně bavíme teď s projekty Open Screen, Bioimaging a podobně, kde zase se budou pořizovat nějaké výpočetní klastry. Naším zájmem není říct,
že ty peníze máte dát nám, že my víme lépe, jak ty klastry udělat centrálně. Naším zájmem je, abyste si pořídili klastry takové, jaké potřebujete, a jenom je s námi spojili do té rozumné společné infrastruktury, kde vy můžete primární data stále zpracovávat blízko na tom vašem klastru, ale máte daleko jednodušší ten skok dál, kdy potřebujete zdrojů víc, potřebujete spolupracovat, potřebujete to nabídnout partnerům, kteří zrovna nejsou v tom vašem projektu a podobně. Touhle cestou chceme jít. A samozřejmě tohle hraje i přes Evropu, přes ten EOS, European Open Science Cloud, se dostanete i dál. Takže to je jedna část, která nás zajímá na té IT úrovni. Druhá část je samotné, jsou nějaké technikality, kde my jsme hodně viděli v té oblasti AI, toho systému Perun a systému Identita podobně, kde zase ten systém, který se původně vyvíjel pro metacentrum, teď se používá pro celou velkou infrastrukturu CESNET, se nabízí jako AI systém v tuhle chvíli pro třeba evropský elixír. Bavíme se po Evropě s tím, jestli se nám podaří na základě tohohle experimentu, pilotu, postavit celé kompletní life science AI pro všechny ty life science projekty zase združené v klastru takovýhle projektu a podobně. Takže tam jsme aktivní, tam byste se s námi srazili nebo srazíte i na evropské úrovni. A já jsem tady ještě na poslední dva slajdy vytáhl jenom dva příklady spolupráce, které jsou podle mě takové jako na jednu stranu typické, na jednu stranu možná v dobrém extrémní, kde zase jedna část je ten elixír, protože s tím spolupracujeme dlouho, na tom se to dá docela dobře vysvětlovat. To je komunita, která obecně life sciences, biochemie, chemie je u nás počítá od začátku, takže je známé. Byli jsme schopni jednak už v dřívějších dobách nastavit to metacentrum tak, aby vyhovovalo takovýmhle komunitám, ale bavíme se víc a víc o tom, že jim pomáháme vlastně postavit jejich zdroje, jednak součástí metacentra, ale jednak upravit ten systém tak, aby opravdu vyhovoval tomu, jak oni primárně chtějí počítat, jak oni spravují svá data, jak oni spravují svoje úlohy, že jim nevyhovují dávkové úlohy, ale ani standardní cloud, ale potřeboval by ještě něco trošičku jiného a podobně. Takže to je věc, která nás zajímá, to je jedna věc. Rádi s těmihle projekty spolupracujeme i na té úrovni, že vlastně na začátku, abychom jim pomohli dostat se do nějakých evropských projektů nebo evropských skupin, kde se standardně vstupuje s nějakými vlastními zdroji a abyste ukázali, že jako máte zájem spolupracovat, tak do toho dokážeme vložit na chvíli svoje vlastní zdroje s tím, že víme, že si ten projekt následně kupuje vlastní a zandává ze zpátky do metacentra a recipročně nám je případně půjčí. Tam, kde se dokážeme dohodnout na nějaké obecnosti jejich nástrojů, provozujeme i nástroje, které jsou my sami, provozujeme nástroje, které jsou specifické pro jejich komunitu, ale my si myslíme, že budou použitelné i obecněji. Typický příklad je tady jako Galaxy portál, který vychází z téhle oblasti, ale dokáže ho použít jako daleko větší skupina uživatelů. Obecně tenhle přístup je pro nás zajímavý tím, že přináší nové balíky, nové požadavky, které se postupně promítnou do celého metacentra a zpřístupníme tyhle ty nástroje, pokud je to možné a dává to smysl celému metacentru, všem uživatelům. Ta velká infrastruktura Elixir je trošičku specifická v tom, protože jsem říkal, že to je jako jeden extrém, že tady v tomhle případě CESNET a CERIT jsou součástí přímo té velké infrastruktury. Takže my jsme tam partneři, kteří jsou pověření správou toho IT a podobně, tam ty vědecké týmy z, řekněme, Akademie věd a univerzit vlastně tuhle IT část úplně na nás delegovali. Je to jeden model, pro nás docela příjemný, rozumný, ale samozřejmě dobudeme si představit i další modely, kde jenom říkáme, že jsme se rozumně koordinovali na úrovni těch nákupů a domluv, jak se ty věci zintegrují. A co se přiznáváme, učíme v téhle oblasti, je provoz těch služeb jako takových, provoz služeb těch velkých infrastruktur, co nejsou ty e-infrastruktury, ale řekněme toho Elixíru. Protože tam se bavíme o tom, že skupina na univerzitě na to, aby ona mohla publikovat a ukazovat svoje nástroje, metody, tak musí provozovat nějaký webový portál, na kterém provozuje nějakou skupinu, hlásí se jim tam tisíce uživatelů. Přerostlo jim to přes hlavu, chtějí naši pomoc, ale začínáme se vlastně učit, kde jsou ty mantinely, jak se vlastně má vůbec domluvit zodpovědnost takhle několika organizací dohromady, abychom zase my nepoškodili ve chvíli, kdy my máme nějaký výpadek, oni se to nedozvěděli, nebo se špatně domluvíme na nějaké věci, tak abychom nepoškodili jejich výzkum, jejich propagaci, jejich výzkumu a podobně. To je věc, kterou se učíme v tuhle chvíli v té velké infrastruktuře Elixir. A poslední slajdík, jenom kratičce, co tady mám, je ještě
jiná komunita, která je příklad toho, co není velká infrastruktura, byste pořád neslyšeli jenom o velkých infrastrukturách, ale je zase komunita, která přichází s velkými, rozumně velkými daty. ESA, Sentinel družice, asi jste to slyšeli, že Evropská unie nebo Evropská agentura vesmírná ESA má družice, které skenují svět a ty satelity mají ta data, nebo ty dokáží skenovat Zemi, takže dokonce to nedělají všechno jenom, řekněme, fotocestou, ale jsou tam radiová data, fotonická data a pak nějaká multispektrální, dokáží to kombinovat. A tahle data jsou víceméně volně přístupná. A nás to zajímá jednak z toho, že jsme se dokázali zase dohodnout, že zase my budeme ta organizace, která to distribuuje, jednak pomáhá distribuovat v České republice, pomáhá distribuovat přes Evropu, protože ono distribuovat tahle data z té ESI do celého světa všem uživatelům zase není až tak úplně jednoduché, takže si nás v tom projektu Data Relay, Data Hub Relay přizvali, bychom jim v tomhle pomohli. Co nás ale zajímá je, že pak ta data leží u nás na CESnetu, hned vedle toho klastru, na kterém uživatelé už stejně ta data zpracovávali, protože si je stahovali sami a zpracovávali. V tuhle chvíli můžeme jim je triviálně lépe zpřístupnit a rychleji. Domlouváme se s nimi na tom, co vlastně nad těmi daty dělají, jestli náhodou všichni dokola nepočítají nějakou základní metodu, která v podstatě jenom zjišťuje, jestli na tom snímku zrovna ten den byl mrak nebo ne a podle toho ta data chtějí použít nebo ne. Takže takovéhle společné věci dokážeme automaticky předvypočítávat, rovnou zapisovat do těch metadat a uživatelům umožňovat používat ta data jenom ta, která potřebují nebo ta, která dokáží využít a podobně. To je věc, to je zase model skupiny, která přichází s velkými daty a nás zajímá, co s těmi daty děláte a snažíme se vám pomoci v tom, že opravdu pak dojde na to, že vám pomáháme vyvíjet ty nástroje, případně i vyvíjet ty metody, které analyzují ta data a podobně. To je to, proč jsem vytáhl zrovna ten dálkový průzkum Země jako příklad, o kterém tady mluvím. Tím bych skončil, protože už jsem stejně na hraně svého času a máte prostor na dotazy. Takže otázky z publika na kolegu Rudu. Otázka zní, jaká je kapacita na GPU počítání? Já, když tak vás pak odkážu na web, protože tam je to jednodušší, je lépe vidět, my v tuhle chvíli máme starý klaster s K40, máme z Ceritu, je tam novější klaster, který loni byl doplněn RTX, NVIDIA RTX kartami. V tuhle chvíli plánujeme výběrové řízení, které by mělo skončit něčím jako 40 T4 od NVIDIA. To by měly být karty, které by měly být určeny zejména pro machine learningy a podobné, nebo deep learningy a podobně, že ty na to standardní počítání, ne, že by nebyly dobré, ale pro ty machine learningové věci budou hodně lepší, takže tímto zase dokážeme ty klastry trošičku rozhodit a ty RTX věci necháme, řekněme, pro ty standardní chemické výpočty a podobně, které dokážou GPU karty využít a tady necháme spíš ten machine learning. Máme pár strojů s P-stovkami, V-stovkami a těmi NVIDIA V a podobně, ale to jsou spíš věci takové jako jednotky kusů na to, abychom právě si dokázali s těmi našimi největšími uživateli vyzkoušet, co by jim vyhovovalo a kam máme škálovat dál. Protože věc, kterou jsem neříkal, ty nákupy, které my v tuhle chvíli, ať už plánujeme, nebo jsme provedli v minulých letech, jsou vždycky právě řízené tím, co vlastně po nás uživatelé chtějí. Tam, kde vidíme v těch ročních accountingzích přetlak, tak spíš tyhle typy samozřejmě kupujeme. Tam, kde to dává smysl, typicky ty grafické karty a podobně, tak se i s těmi největšími uživateli snažíme domluvit na tom, co vlastně dělají, proč to dělají, které karty by jim vyhovovaly víc nebo míň a podobně.